Ještě než začne video, byl bych moc rád, kdybyste dali odběr, zanechali zvoneček a vybrali vše. Je to kvůli tomu, abyste nepřišli o žádný perly, který vydám na svůj kanál. To je všechno. Díky moc. Takže čau, já jsem Skidlax a dneska vás vítám u mýho dalšího videa. V dnešním videu vás vítám u další perličky, protože jsem si říkal, že na tomhle kanále chybí šílený hry. Zahrajeme si hru, která nese název Meditations of a Mobile Device. Což znamená meditace mobilního zařízení, dámy a pánové. Jak můžete vidět, no, nemůžete, protože kámo, on se na nás prostě nechce podívat. On prostě na nás bude vystrkovat prdel do té doby, než... Okej, miluju to. Miluju svůj život, fakt jo. Je to prostě krásný příběh jednoho mobilního telefonu, který vypadá, kámo, krásně, depresivně. Vypadá zhruba jako já, když se probudím... 7 hodin ráno. Tak jo, jdeme na to, jdeme se podívat na tady tuhle tu hru. Nevím, co jsem udělal, ale nějakým způsobem jsem přeskočil tady tyhle ty dva slidy. Hele, vypadáme fakt dobře. Co to je? Co to je, kámo? Proč to tady je? Co je tohle z toho? Děláš si srandu, kámo, takový zrůdy? Já už se nedivím, proč máš takový skleslý výraz. Můžeme se poohlížet, aby jsme viděli tady po okolí. Skáčeme, jmenuje escapem. K čemu nám to sakra je? No a můžeme se krčit samozřejmě, můžeme tady dělat dřepy, což je naprosto v pořádku. No a naším cílem je, hádám to tady všechno pozbírat, protože my tady máme pozbírat nějaký deep thoughts. To jsou jakoby, jako hodně deep myšlenky, které prostě nám dají do života hodně. Ono se to podle mě docela dost zeslabilo, takže jsem to ještě trošinku zesílil. Každopádně máme sbírat tady tohle sto. Vlevo dole. Právě jsme dostali nějakou super myšlenku a to je to, že počítač, jako skoro žádní lidi, může celou dobu být v krabici, anebo může celou dobu sedět a nic nedělat v pokoji. Nebo ve sklepě. OK, v pořádku. Naprosto perfektní. To je kámo deep, jak normálně moje hladina cukru v krvi. Krása. Kámo, rád tě poznávám, kamaráde. Já nevím... Kámo, tato hra je prostě nejlepší, kterou jsem kdy hrál. Kámo, kdyby jsme byli parašutovat, prostě padákem skákat, a skákali bychom s našima kamarádama, s tím, že bychom zjistili, že náš padák nefunguje, takže nejlepší věc by byla, že bychom před těma kamarádama prostě předstírali, že plaváme. Já myslím, že by to bylo fakt perfektní, že by se nám to určitě povedlo. Kámo, kdo prostě vymyslí tady tuhle hru? Bylo tam napsaný, že ta hra byla udělána během 48 hodin. Taky to tak vypadá, že jo? To si děláš srandu, jak to prostě někdo může vymyslet? Prostě si řeknete, jo, dneska mám chuť si udělat hru, ve který budu skákat po knížkách. Místo toho, aby jsme vyráběli další zbraně hromadného ničení, bychom se měli naučit způsob, jak se zbavit těch starých. To je všechno, jo? To je všechno, kámo. Ještě něco bych potřeboval, nějaký ty tvoje zápisky z Google překladače. Jakože mě seriózně zajímá, na co nám je to skrčení, protože tady není jakoby kam se skrčit. Když jsi ve válce, místo házení granátu na nepřítele, shoď nějakou... Prostě na ně máš hodit nějakou dýni a oni jak se na ně budou dívat, tak tam potom máš hodit další granát, který je zmate a zabije je prej, nebo co? Kamo, tyhle myšlenky, kdo tohle prostě vymyslel, kdo to tady vyblil, to je prostě ještě horší než moje prostě blitky ve videích. A to je jako co říct, protože já vždycky, když mluvím rychle, tak nevím, co mám říct a řeknu totální blbost. Takže tady tohle bych doma řekl, že prostě je tak třeba 10x horší než to moje. Man,
Pokud ti omylem spadnou klíče do řeky lávy, tak je nech být, protože jsou pryč. Kamo, to jsem nevěděl. To jsem fakt nevěděl. To si ze mě děláš prdel, tahle hra. Kamo, proč jsem to natočil? Já jsem si říkal, že by to mohlo být dobrý nápad, protože jsem se podíval jenom na nějakou náhodnou hru a říkal jsem si, tyjo, to by mohlo být dobrý. Lidé si často neuvědomují, že strom je taky žijící bytost a že není ta stejná chlupatá věc, která nám sedí prostě na zemi a poslušně čeká, vyčkává a je potichu. Tě mysleli asi psa, jako doufám. A teď jsme dostali šok, kámo. Bacha na to. Tamhle je ta baterie, že jo. My tím, jak sbíráme ty tot, ty jako deepy. Hej. To je prostě... Tak nám se jakoby nabíjí ten telefon, že jo. Kámo, tak tenhle skenskou byl dobrý. Když ti při vykrádání banky spadnou kalhoty na zem, myslím si, že je v pohodě se zasmát. A nechat ostatní se zasmát taky, protože proč ne, život je vtipný. Takže jo, jdete prostě vykrást banku a najednou se začnete smát, že vám spadly kalhoty, to je první v pořádku. Tahle hra je prostě, kámo, život. Normálně nechápu, jak ji někdo může hrát. To je prostě taková ta jednorázovka. Prostě to je hra, kterou zapnete jednou a už ji v životě nezapnete znovu. Skoč semka, pojď, kámo. Dům, nebo domov, je tam, kde je dům. Krása, já si udělám třeba 40 kliků, co? Já si udělám třeba 40 dřepů, protože to potřeba. I don't know. Nejlepší hra na světě, dějte se na to. Ale ještě potřebujeme poslední deep. Dej mi ten deep, který tady je. Kde pak se schovává? Tadyhle. Kámo, tak tadyhle vyšplháme jako nikdy předtím. Já myslím, že toto je teprve level 1, mě zajímá jako co bude dál. Protože kámo, tahle hra je úplně bezvýznamná. Hej, teď jsme dvakrát dostali šok. Bacha jo, hlavně ať neumřeš, protože já už to nebudu hrát znovu. Tady tuhle hru. Toto je jako Parkour Master normálně. To si musíte jako fakt dávat pozor, protože toto je ty vole normálně profesionální parkour. Už máme půlku jenom. Tf, do prdele. Kámo, pojď. Krása. Tady to vyšplháš, nádhera. Pojď. No paráda, kámo. Zvládli jsme to, dámy a pánové. Level 1 je dokončen a myslím si, že to je asi všechno, protože tady tuhle hrát... Tady tuhle hru hrát nebudu. Jo, jasně, takže on tady není ani další level. Tahle hra je tak promakaná, že to má jenom jeden level. Takže vy si ani prostě neuvážíte udělat další level. OK. Miluju takovýhle hry. To jsou prostě takový ty jednorázovky. Tato hra je úžasná, je to velice vtipná hra s komentářem Siri. Úžasná grafika pro něco, co bylo uděláno během 48 hodin a dobrý humor. Úžasná hra, fantastická grafika. Myslím si, že bych z tohohle mohl natočit video brzo. Kamo, proč jsem podpořil tady tohle hru? Každopádně, pokud se vám tady tato šílená hra líbila, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud byste chtěl vidět nějaký další podobný divný hry. Jo, napište nějaký pěkný komentář, sdílejte tady tohle video a to je všechno. Každopádně díky moc za sledování a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.